Ke sledování tohoto pořadu vás zve Kilpy, Nevdama, Kestle, Korutany, aktivně na slunečné straně Alp, Leky, Leden utekl jako voda a my pro vás máme další vydání outdoorového magazínu Vertikal. Tou nejzásadnější změnou je, že nás na obrazovkách České televize budete vídat každý týden. Dnes jsme se s Ondrou vypravili do rakouských Korutan. V nádherné scenérii horského jezera Weissensee jsme mu připravili sporty, ve kterých dominují především české ženy. Což bude pro našeho moderátora jistě slušná výzva. Tak tedy rychle do bílé stopy. Naplno a vertikálně. Ahoj! A je tady první letošní Vertikal. Jak jsme slíbili, po půl roce se hlásíme opět z Korutan a začneme fakt z ostra. Právě si totiž hodlám na nohy navlíknout něco, co ze mě aspoň na chvíli udělá Martinu Sáblíkovou. Nebo spíš Martina Sáblíka. Dostali jsme pozvání na Weissensee, což je jezero, který zamrzá hned na začátku zimy úplně každý rok. A je to centrum rychlobruslení v Korutanech. Teď si musím nasadit tuhletu záležitost na nohy, což jsem ještě v životě nedělal. Ale zkusíme to jako běžky. Jak udělat z Andrewa Martina Sáblíka během 1 minuty? Jaká je to tam? Tak máme tady Tomase, nejlepšího instruktora na rychlobruslení v Korutanech. Ahoj Tomasi, můžu se tě zeptat na několik věcí o tomhle jezeru? No jasně, jezero Weissensee je momentálně kromě ledu pokryto převážně Holanďany. Každoročně k nám přijíždějí, aby zde pořádali vytrvalostní závody, když u nich nezamrznou kanály. Jsou to maratony na 100, 150 a 200 kilometrů na bruslích. A u nás v Korutanech je to každoročně velká sportovní událost. Thomas, tell me, Tohle je největší jezero v Korutanech? Ne, tohle je druhé největší jezero tady u nás. Ale je to první jezero, které na začátku zimy pravidelně zamrzá. I tuhle teplou zimu to bylo už začátkem prosince. Je to proto, že leží ze všech korutanských jezer nejvýše a je obklopeno horami. A jak populární je rychlobruslení v Rakousku? Je to stejné jako u nás, kde se Martina Sáblíková zasloužila o velikou popularitu tohoto sportu? V Rakousku není rychlobruslení zdaleka tak populární jako třeba u vás nebo v Holandsku. Tam je to opravdu extrém, protože holandské týmy sem přijíždějí na soustředění, jako třeba jinam přijíždějí fotbalisté. Tedy s celým zázemím a doprovodem. A dám ti ještě jeden příklad. V Holandsku je víc rychlobruslařských týmů než u nás fotbalových. Už tady mám kolem sebe místní profíky na slovo vzatý, je to Wolfy a Tomas. Kdybyste si je náhodou pletli podle obličeje, tak je samozřejmě můžete rozeznat taky podle bruslí. Tady tohle je Tomášův základní model a tady máme už víc profesionální model Wolfyho, který se vyznačuje tím, že se nepoužívají ponožky a zároveň je zde použito 24-karátový zlato. Já ti ty tvoje brusle trochu vyleštím. Tak prosím, mistře, jsou připraveny. Vertikal se vyznačuje mimo jiné taky tím, že odjedeme do nějakého regionu a tam vyzkoušíme veškeré sporty, které jsou možné v dané lokalitě provozovat. Pojďme se zeptat Wolfyho, jaký zimní sporty se dají dělat tady. Je toho opravdu hodně. Lyžování, běžky, bruslení na jezerech, lední hokej, rychlobruslení, krasobruslení, sáňkování, snowboarding, chůze na sněžnicích a spousta dalších aktivit. Každopádně bych vám doporučil rychlobruslení na jezerech a nejen proto, že jsem instruktorem. V Evropě je opravdu velmi málo míst, kde to můžete provozovat na takové ploše a v tak perfektních přírodních podmínkách. Weissensee je totiž největší zamrzlou vodní plochou v Evropě.
A kromě toho bych vám rozhodně doporučil běžky nebo biatlon. Je rozhodně zajímavé, když spojíš pohyb na běžkách se střelbou. Neuvěřitelných možností a samozřejmě to není zdaleka všechno, co nás na naší cestě překvapí. Pojďme si tady na Weissense udělat takovou malou školu rychlobruslení s Wolfim. Wolfi, dej mi prosím několik základních rad, jak začít s rychlobruslením. Při rychlobruslení je stejně jako při hokeji nejdůležitější, že vždy jedeš pouze na jedné noze. Nikdy tedy ne na obou nohách. Prostě jedeš střídavě na pravé nebo levé noze. A zrovna tak přenášíš váhu těla z jedné nohy na druhou. Přenášení váhy ti pomáhá s energií, ale samozřejmě si můžeš pomáhat i nohou. Důležité je, abys nevyhazoval nohy dozadu jako nějaká tanečnice. Veškerou sílu soustředíš do nohou a také tělo je ve vzpřímené pozici a naklání se pouze do stran. Tak dávej pozor. Začínáme ze zadní nohy. To zkusíme. Váha na jedné noze. A teď jsem právě zjistil, že je velmi těžký v tomto sportu bruslit pomalu, tak, aby byl zachován elegantní styl. A naopak velmi jednoduchý bruslit rychle. A my jsme si vychytali Norberta, což je člověk, který se o místní ledy stará už 32 let. To je doba, kdy jsem já vlál na pupeční šňůře. Norbert. Ahoj Norberte. Ahoj, zdravím tě. Jak silný musí ten led být, aby se tady na jezeře dalo bruslit? Aby to bylo pro bruslaře bezpečné, musí mít led minimálně 10 cm. Když je to víc, je to samozřejmě lepší a pak můžeme led upravovat i s pomocí strojů. A můžu se o tom přesvědčit? Jasně. Bravo! Victory! Jo, tohle vypadá opravdu skvěle. Je to tak v pořádku? Jo, je to skvělý, udělal jsi to vážně dobře. Let je naprosto perfektní, jak pro auto, tak i pro bruslaře. Má 22 cm a to je naprosto v pořádku. Das ist gut. Und? Nechci Sache? Tak to bychom měli. A další věci budou zatáčky. Jasně, zatáčky. Jsou dvě možnosti. Buď s oběma nohama na ledu, přičemž s vahou na pravé noze děláme zatáčku doleva a s vahou na levé noze zatáčku doprava. Úplně nejrychlejší je ale přešlapování. Jo, tak já to vyzkouším. Udělám si tady takovou malou zatáčku. Okay, I got it. Je to poměrně náročný. My Češi jsme zvyklí na ty klasické Kanady, hokejový brusle a najednou dostanete brusli, která je skoro dvakrát delší. Takže například to přešlapování z toho udělá poměrně náročnou záležitost. Navíc jsou, řekl bych, o trošku méně pevný a lehce vachrlatý. Takže si vlastně v té zatáčce zvykáte i na takový zvláštní shaking. Ale člověk si zvykne, no, tak pár koleček a je to tam, že jo. Máme pro vás další díl oblíbené soutěže. Tentokrát soutěžíme o výrobky z outdoorové kolekce značky Kilpy.
Napište nám, jaký je název membrány, kterou ve svých výrobcích pro extrémní podmínky používá značka Kilpy. Odpovídat můžete na známou adresu soutěž@vertical.tv. A na 3 z vás čekají hodně zajímavé outdoorové ceny od Kilpy. Tak jsme si vyzkoušeli, jaký to je být v kůži Martiny Sáblíkový a teď se pro změnu nasoukáme do kůže Gábiny Soukalový. So guys, Tak, kluci, já jsem vážně nikdy neskoušel biatlon. Můžete mě to trochu naučit? Jasně, budeme střílet jednou ve stoje a jednou v leže. Hůlky si takhle chytneš, položíš vedle sebe a lehneš si do téhle pozice. Zbraň máš zapřenou do ramene, míříš s jedním okem zavřeným a jedním otevřeným. Vždy nabiješ, zamíříš a vystřelíš. Aha, to je laserová puška. Jo, laserová. Takže po každém výstřelu taky uvidíš červenou stopu, kam si zamířil. A když ten červený bod uvidíš na bílé ploše okolo terče, tak to znamená, že jsi netrefil. Druhá pozice je ve stoje. To vypadá takhle. Hůlky si položíš mezi nohy a zbraň si položíš do ruky. Nedržíš ji, to by se ti třepala. Pouze ji položíš na ruku, zase zamíříš a vystřelíš. OK, vše je jasné, takže si uděláme závod. Jak to provedem? Jednou střelba ve stoje, jednou v leže. A mezi tím vždy běh. Otáčet se budeme na támhleté křižovatce. Tak je to jasný. Čeká nás takový malý rakousko-český závod, nás 3. A jedeme k boudě, na křižovatce se točíme zpátky. Tady v leže střelba, další kolečko a po druhé střelba ve stoje. Jdeme rakouským klukům natrhnout a šajze, kace. Po střílení se musí dopilovat. Já jsem zjistil jednu věc, protože to střílení jsem prostě v životě nedělal, takže jsem vlastně si uvědomil, že fajn, je to hezký střílet v leže, když člověk není zadejchaný. Jakmile ale už ležíte a jste zadejchaný, tak už je to těžký. A když přiběhnete a ve stoje máte střílet, tak to absolutně nejde, protože vy musíte zadržet dech, ale v tu chvíli ten dech prostě zadržet nejde. Jakmile dejcháte, tak ta puška dělá tohle. Je to absolutně nemožný. Takže Česká republika to projela na střelbě, mrzí mě to. Ostrische Hymne. Ich habe nicht zu schweinen, sagen dich zu sehen, Herzen drehen dich zu. Pravda je, že dneska to bylo spíš takový horizontál, tak jsem si kluky tady srovnal pěkně do řady, abychom naplnili ten pravý název našeho pořadu Vertical. Vymyslel jsem ještě takovou malou odvetu. Nahoru tomu sněžnímu dělu a zpátky. Kdo bude první tady, tak skutečně vyhrává. A já vám dokážu, že umím vyhrávat, protože tady není žádná střelba. Jste připraveni, kluci rakouští? Pane režisére, odstartujte nám to. We do it for Czech Republic! Czech Republic! Já se na to vykašlu, thank you guys. Přátelé, toto je konec dnešního Verticalu.
To znamená, nezapomeňte, že od nového roku vysíláme každý týden. Nezapomeňte sportovat, být vertikální. Nezapomeňte, že na webu České televize se můžete dívat na starší díly, anebo čeknout náš facebookový profil. Mějte se krásně a vertikálně. Ahoj. Ahoj. Ke sledování tohoto pořadu vás zve Kilpy, Nevdama, Kestle, Korutany, aktivně na slunečné straně Alp, Leky,